Změna hlavy státu povzbudila vládu k reformám. Najednou získala odvahu předkládat občanům nepopulární opatření, jako například prodloužení doby odchodu do důchodu, snížení valorizace penzí anebo zvýšení daně z nemovitosti. Témata teď proberu s mými hosty. Ve vysílání vítám poslance za hnutí ANO Radka Vondráčka a předsedu poslaneckého klubu Pirátů Jakuba Michálka. Dobrý den oběma pánové. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den z Kroměříže. My jsme v úvodu zmínili, že zvolením Petra Fialy padly pro vládu zábrany k oznámení nepopulárních kroků. Čekal kabinet na jeho zvolení, protože by mu jinak v kampani podrazil nohy, pane Vondráčku? No, já si myslím, že tahle koalice dokonce před volbami v podstatě na chvíli vypla parlament, protože jsme přišli o několik jednacích dnů, aby se snad nemluvilo o něčem, co se nehodí této koalici. To, že teďka jsou ještě plní toho úspěchu, to vidíme každou chvíli a asi se máme ještě na co těšit. Pane Michálku, vláda funguje už více než rok. Proč s těmi reformami nešla ven dřív? Tak ona se taky vláda musí shodnout na tom, jaký bude obsah těch reform, protože důchodová reforma se tady neudělala 30 let. Všichni víme, že to je věc, která je nepopulární, je to asi jako návštěva zubaře, prostě věc, na kterou se člověk netěší, ale kterou ví, že udělat musí, není nějak zvlášť příjemná. Takže hledala se shoda i napříč všemi pěti politickými stranami, předpokládám, že budou ještě i jednání s opozicí a myslím si, že ten první rok, to je přesně konec toho prvního roku, to je to období, kde se takto zásadní věci předkládají. A pane Michálku, našli jste tu shodu, protože podle těch informací z médií se na některých věcech týkajících se právě důchodů neshodujete, například zachování výchovného? Ta diskuse pořád probíhá, vůbec není uzavřená, takže teď nemá smysl komentovat její průběh. Já si myslím, že ty základní parametry toho systému, tak jak existuje dneska, zůstanou zachovány, ale zaměříme se na ty parametry, které vedou k jeho nestabilnosti, čili které vedou k neudržitelnosti financí v důchodovém systému. Kdybychom takto pokračovali dále, tak za 15 let jsme v mínusu stovek miliard korun, to nikdy neufinancujeme. Takže na tyto parametry se skutečně chceme zaměřit a jakmile bude ta reforma připravená, tak ji představíme tak, aby nedocházelo ke zbytečným spekulacím. Petr Pavel vládní reformy penzí a daní podpořil. Podle něj jsou pro Česko nezbytné, jak říkáte právě i vy, pane Michálku, a není možné je odkládat. Je dobře, že takto razantně vystoupil a sdělil veřejnosti tuto zprávu, pane Vondráčku. Víte, tohle je zrovna jedna z oblastí, kdy se možná může zvolený brzy již řádný prezident vyjádřit, ale nemá to ten zásadní vliv. Není to prostě, on může nějakým způsobem působit na veřejnost, ale ta základní politická dohoda nebo ten základní politický boj se skutečně neodehrává na Hradě. Aby si po té intenzivní kampani a po té, co Petr Pavel velmi intenzivně mediálně nastupuje, ještě vlastně neslíbil slib prezidenta, aby si od toho ta veřejnost neslibovala příliš. To není role prezidenta. V našem systému tu hlavní roli má opravdu vláda a parlament. A tady bych opravdu chtěl říct, že to není jednoduchá věc. To není tak, že by ty vlády předtím nedělali vůbec nic. Máme spoustu závěrů. Spousta věcí se, řekněme, předpřipravila, předchystala. Teď teda rád slyším od kolegy Michálka, že chtějí mluvit i s opozicí. Protože kdyby to chtěli protlačit nějak silou, tak dojdeme zase ke stejným výsledkům, jako třeba u druhého pilíře, který vlastně vydržel jen chvíli a neměl podporu veřejnosti. Tady musíme společně přesvědčit veřejnost, že chystáme něco, co je nezbytné, co je nutné, ale co taky bude nějakým způsobem ohleduplné a bude myslet na nějaký sociální smír. Já jenom jsem někde četl, že v roce 2050 má na jednoho pracujícího připadnou dva důchodci. V takovém případě nestačí se bavit jenom o důchodové reformě, ale skutečně, co s tím demografickým vývojem, co vlastně s manažerským uchopením toho státu, rozvojem průmyslu a tak dále, jakým způsobem chceme, aby to v roce 2050 fungovalo. Ono se to nezdá, ale zas tak daleko to není. Vypadá to tedy, že na nutnosti těch reform je mezi vámi do určité míry shoda.
Nicméně, ještě se zeptám pana Michalka, je tedy úkolem prezidenta tyhle reformy vysvětlovat? Nevzniká tady trošku paradoxní situace ve chvíli, kdy Petr Pavel před volbami v debatách říkal, že není ekonomický expert a na tato témata má poradce? Já si dobře pamatuju, že když jsem se díval na kandidaturu jednotlivých lidí na prezidenta, tak jsem se díval na jejich priority a právě u pana Pavla tam svítila důchodová reforma před volbami, takže pan prezident Pavel říká totéž, co říkal před volbami, což si myslím, že pokud nedojde k zásadnímu zvratu ve vývoji událostí, tak je u politika dobrá vlastnost, že se drží toho, co říkal před volbami. A samozřejmě každá vláda, říkal to i pan Vondráček, každá vláda se občas vyhýbá těm nepopulárním krokům, tak jako se všichni občas, bych to řekl, odkládáme různé návštěvy zubaře a podobně. Takže je dobře, že ten prezident, který je bezpečně v úřadu, tak to té vládě připomíná. Strká jí do toho, aby na tu kontrolu k zubaři šla. A kdyby stejně vybízel k tomu, aby lidi chodili na preventivní prohlídky k lékaři, tak si myslím, že by to bylo také užitečné a je mi v zásadě jedno, jestli už nastoupil oficiálně na hrad nebo zatím bydlí v podhradí v zámečku v Hrzánském paláci. Nicméně pan Vondráček tady ale před chvílí říkal, že tím, že do toho vstupuje Petr Pavel, překračuje své pravomoci a že ta důchodová reforma je vlastně odpovědností vlády. To si nemyslíte, pane Michalku? Tak mluvit do televize snad není žádné překračování pravomocí. To může i člověk, který žádnou funkci nemá, když to někoho zajímá. A evidentně, vzhledem k tomu, že to všichni přenášejí, tak logicky zajímají veřejnost i média názory nového prezidenta republiky, protože lze očekávat, že to, jak se vyjadřuje dnes, tak stejně tak, pokud bude mít tak na branku, tak se bude snažit i během funkčního období té vlády apelovat na to, aby se skutečně posunula. Vzpomeňme si, jak dopadla důchodová reforma naposledy. Důchodová reforma, kterou připravila paní Maláčová, ta skončila jenom tím, že paní Maláčová si vytipovala voličské skupiny, kterým rozhodila další peníze z veřejného rozpočtu, které neměla ničím kryté, které byly čistě na dluh malých dětí, které nebyly opravdu v rozpočtu žádným způsobem připraveny. Takže takto už si počínat bohužel nemůžeme. Předsedkyně sněmovny a TOP 09 Markéta Pekarová Adamová prohlásila, že podporuje prodloužení odchodu do důchodu a jedna z variant počítá s hranicí 68 let. Pane Vondráčku, co na tuto konkrétní hranici říkáte? Je to přijatelné? Mohou lidé ještě v takovémto věku pracovat, alespoň tady v některých profesích? Odpovím krátce stručně, jenom se k tomu vrátím. Považuji to za důležité. Já jsem neřekl, že by to bylo, že by to překračovalo pravomoci prezidenta. Já říkal, že to možná zbudí příliš na očekávání. On nemá reálnou možnost sám za sebe něco změnit. Může působit na veřejné mění. To jen tak, aby jsme si rozuměli. Co se týče věku 68 let, je to vlastně první asi, co každého napadne. Protože demografický vývoj je takový, tak přidáme věk pro odchod do důchodu, ale není to, podle mě je to nejinteligentnější řešení, má to prostě své limity, byli bychom asi celku ojedinělí i v rámci Evropy. A když se, a na tu otázku, jestli ještě někdo bude schopen v 68 natahovat třeba sábr kartony, to si musí každý odpovědět sám, na to nepotřebujete Radka Vondráčka. Prostě jsou profese, u kterých to jde, jsou lidé, kteří by to třeba zvládli i zdravotně, ale strašně velká spousta lidí, kteří už nebudou mít tu možnost pracovat a opravdu věk 68 už sebou zkrátka nese i nějaké zdravotní problémy a jestli by ta efektivita byla, by opravdu byla, nebo by nám přibylo více důchodů z důvodu zdravotních, to já si netroufám říct, protože opravdu nejsem odborník. Jenom si myslím, že to je taková zkratka, velice jednoduché řešení, aniž bychom zkusili popřemýšlet a podobatovat o čemkoliv jiném. To znamená, nám se to nelíbí, zahnutí ano. A jsem zvědavý, s jakým komplexním řešením teda ta koalice přijde. Jsem férový, není to jednoduché, protože už spoustu let se o tom mluví. Rádi bychom se na tom nějak podíleli, jestli bude vůle. Ale těch 68 let, prosím, to ne. Jakou věkovou hranici by tedy navrhla opozice nebo jaké řešení? Jestli si vzpomenete na ty předchozí vlády, tak jsme opakovaně říkali, že ten strop, který je nyní, bude zachován. A já myslím, že to, já se musím pojít někde do archivu, ale byly časy, kdy KDU bylo ještě součástí koalice s námi, tak jestli náhodou neexistují komentáře ještě z té doby.
Pane Michalku, ještě se zeptám vás. My dva jsme přibližně stejně staří, vám je 34 let, já jsem o rok mladší. Je to číslo 68 let konečné, nebo by ta naše generace třicátníků měla počítat třeba ještě s o něco vyšším věkem odchodu do důchodu? Víte, mně se nelíbí, když se všechno redukuje jenom na odchod do důchodu, protože to je právě věc, která dopadá jenom třeba na naší mladou generaci. Ale když se bavíme o důchodové reformě, tak je to věc, na které se musíme podílet všichni. Musí se na tom podílet všechny generace. Je to věc, která by měla jaksi přispívat ke generační soudržnosti. To znamená, na naši generaci to dopadne například tím, že půjdeme o něco později do důchodu. Já přesně ten čas nevím, ale doufám, že když tedy půjdeme o něco později do důchodu, tak nějaké důchody mít budeme a že budou důstojné. A samozřejmě na třeba nastávající seniory, tak to dopadne tak, že už nebude udržitelné to současné tempo valorizací, protože to je evidentní z toho rozpočtového výhledu, že tímto způsobem bychom to dotáhli ke státnímu bankrotu. Jsou tam další parametry, na které potřeba se zaměřit tak, aby to skutečně bylo solidární napříč všemi generacemi, abychom se všichni podíleli na té důchodové reformě, protože ten důchodový systém, to je náš společný v uvozovkách výdobytek a pokud má zůstat funkční, tak je potřeba, aby se na tom podíleli všichni. Ještě se zeptám dál. Francie zaznamenala sérii demonstrací právě proti posunutí věku odchodu do důchodu. Ve Francii to bylo z 62 na 64 let. Na jedné z těch demonstrací bylo přes milion lidí. Hrozí podle vás podobná vlna protestů také v Česku, pane Vondráčku? Jestliže ta vláda bude pokračovat v tom, že tady ohrožuje sociální smír, který trvalo spoustu let vybudovat, tak i v České republice se můžeme dočkat toho, že se lidi ozvou. Zatím nejsme vlastně ve fázi, kdyby nám ukázali nějaký konkrétní materiál, tak já bych nechtěl tímhle směrem vůbec zavést debatu. Ti občané si udělají obrázek, jak která strana k tomu přistupuje. Já si myslím, že opravdu nějaká úcta ke stáří a nějaká prostě o to, jak... Je prostě elementární civilizační záležitost. To, jak se která společnost chová ke svým starším obyvatelům, to vlastně znamená míru jejich civilizovanosti. Pro nás je to naprostá priorita. Pro ANO je zabezpečení seniorů priorita už dlouho, víte to všichni. A určitě uděláme všechno pro to, aby se nepodařily nějaké kroky, nějaké opravdu asociální, které by vedly ke zrušení nebo narušení toho sociálního směru, který tu pořád ještě máme. Francie je trošku extrém. Francie protestuje poměrně často a stačí jenom troška, ale vemte si, že mají už teď tu hranici nižší a stejně protestují. Tak já bych poprosil tu vládní koalici, ať si uvědomí, že i česká společnost má nějakou míru, přes kterou už prostě nepůjde a aby od některých těch nápadů upustili, respektive radši, ať to navenek ani neříkají, ať to napřed se vydiskutuje, protože takové jednotlivé výstřely do veřejného prostoru zase ty lidi jenom znejistí a to v době, která není jednoduchá. Pane Michalku, prosím, reagujte. Znejišťuje to lidi, ty vaše výroky? Tak oni to nejsou moje výroky, jsou to výroky pana ministra, který naznačuje svým způsobem své plány. Já si myslím, že by bylo šťastnější to, co říkal pan premiér původně, že vláda bude ty svoje návrhy předkládat souhrně jako celky, jaké to má různé parametry, takové to vypouštění. Právě jak jsem říkal, je potřeba, aby se na tom podíleli všechny generace. To znamená, ať se ukážou ty jednotlivé parametry, těch parametrů je tam víc a daleko důležitější. Já mám teda hluboký respekt ke starší generaci a co si musíme uvědomit, je, že se mění způsob, jak lidi pracují a jak přecházejí do důchodu. Dřív to hodně často bylo tak, že člověk pracoval, pak šel najednou do důchodu a byl celou dobu v důchodu. A teď nově to je tak, že lidé postupně, řekněme, omezují nebo třeba i přesluhují, že si berou menší a menší úvazky, tak my si myslíme, že tohle je směr, který by ta vláda měla zohlednit, aby ten přechod do důchodu byl pozvolnější, protože řada lidí je schopná pracovat a chce pracovat, chce nějak dál přispívat té společnosti, chce být v kontaktu s lidmi a nechce se stát jenom člověkem, který je závislý a sedí doma a kouká na televizi. Myslím si, že spoustě lidí se budeme snažit najít takovou možnost angažovanosti, aby v tom byli spokojení. Jakub Michálek z Pirátů byl naším hostem a také Radek Vondráček z Hnutí ANO. Děkuji vám oběma.
Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Na shledanou.